a jsme v obýváku. Tamhle spínká kytička, které ta zubní ústní hygiena a vytržení dvou zoubků moc pomohlo. Strašně moc se sklidnila, takže chuděrka měla problémy se zoubkama. Leží mi tam na poznámkách k videím, ale já ji nechám, ať si poleží. Já na nábytek použiju tento Sidolux, který obsahuje mandlový olej, dodává vysoký lesk, je tady napsané, zvýrazňuje strukturu dřeva. Já to teda používám ne na přírodní dřevo, ono to samozřejmě je upravené, je to levná IKEA. Nicméně já to stejně na ten nábytek používám velmi ráda. Tady vidíte co? 3 trsátka. Vidivčata, který chodíte s muzikantem, prosím vás, připravte se na to, že všude budete mít trsátka, teda pokud ten muzikant hraje na kytaru. A co myslíte, že najdu tady? Co to je za krabičku? No přece jsou tam další trsátka, že jo? Takže tak, já nevím, jestli se to tam vejde. Já se pokusím, no nevejde, ono těch krabiček je samozřejmě někde víc. Já to tam tak nějak nacpu, doufám, že mi Vítek za to neutrhne hlavu. Tak. Tady je naše statečná kytička, miláček, můj zlatíčko. Jo, já ti tam tím voním pod nosiček, že? Ten zbyteček toho Sidoluxu, tohoto krému, spotřebuju tady na ten nábytek, na ty skřínky spotřebuju a rovnou udělám hodnocení. Já už to nebudu dávat do spotřebovaných produktů, rovnou to vyhodím. Byla jsem s tím spokojená, jedině, že pokud jste hákliví na velmi silně parfémované věci, u tohoto si dejte pozor, fakt je to velmi silně parfémované. Pokud jste na to citliví, mohla by vás bolet hlava, ale ono to asi za 2-3 dny úplně vyčichne. Jinak to krásně ten nábytek ošetřuje, udělá to na tom, ten krém udělá takový film na tom nábytku a pokud máte dřevěný nábytek, tak si myslím, že to je jednoznačně dobrá volba. Tak a já to... Poli! Polik se k tomu chce asi taky vyjádřit. Tak já to tam jdu dát, ať už mám Poličku. Já to tam jdu dát, ať už máme hotovo. Zrovna tu skříňku trošku urovnám, protože si myslím, že tam jsou takhle, ono to není vidět, já si to upravím ten telefon, myslím si, že tam jsou prázdné krabice a vybalím to všechno z igelitu a dám to trošku dokupy. No a v současné době naše kočičky dostávají tyhle ty konzervičky Animonta Carni. A tyhle kapsičky od značky Katesy, protože nevím, jestli úplně skončil KitKat na trhu a ještě další značky, nemůžu je v obchodech vůbec najít. Na Zoohitu jsou taky vylistované, takže buď to ta firma skončila, nebo má nějaký dlouhodobý výpadek. Naštěstí naše kočky tyhle ty Katesy kapsičky papají a papají i tyhle konzervy. Ono to totiž není tak jednoduché s kočkama. Vy, co máte kočky, to určitě znáte. Jak je kočka starší,
ale dělají to i ty mladší. Oni jsou zvyklé na určitou chuť a ostatní chutě odmítají jíst, takže já to tomu taky musím nějakým způsobem podřídit. Tak já to jdu teda vybalit. A zlatíčka jsou na nějakou dobu zajištěná. Podívejte, jak krásně spínkají. To je lásky. Jak se k sobě tulinkají. Mám rozdělaný šicí stroj, budu dodělávat resty. Minule jsem nestihla zapošít tento ubrus. Bude to úplně jednoduché. Budu jenom zakládat ty kraje a to je všechno. Takže potom to samozřejmě vyžehlím a mám hotovo. Nic dalšího s tím dělat nebudu. Ještě vám chci ukázat laky. Tento jste určitě viděli před chvilečkou na mých nehtech. A je to lak od Essie číslo 77. A teď mám aktuálně tyto, jsou to laky od Essence, které já mám velmi ráda, za pár kaček, spousta různých barviček, dobře schnou, poměrně slušně drží, takže skvělý. A ten oranžový je 84, Heat is on, a ten černý, to je číslo 46, Black is black. Tak. Dnes je pátek, já mám dovolenou, my vás s Charlíkem zdravíme. Charlíku, ty mi pořád utíkáš ze záběru. My vás s Charlíkem moc zdravíme. Tak. T-
Tady už mám připravený čaj. Já jsem se tentokrát zase brzo zbudila, mně se to občas stává, ale nevadí, když tak půjdu brzo spát, nemáme nic naplánováno na večer. Tady jsem vytáhla kávu, abychom tu instantní kávu spotřebovali. A tady už vařím vývar. Chtěla bych vám natočit dýňové risotto, které jsem dělala posledně. No a říkala jsem si právě, že si k tomu udělám zeleninový vývar. Dala jsem tam úplnou klasiku, mrkev, petržel, celer, cibuli, pár stroužků česneku. Protože plánuji možná až na výjimku nějakého nákupu, tak plánuji dneska být celý den doma, tak jsem si zapálila tuto votivní svíčku. Já jsem si ji koupila na vyzkoušení, protože posledně, ono je to už měsíc, teda co jsem byla, myslím si, že to bude měsíc, co jsem byla v Yankee Candle, tak už tam měli nabídku vánočních vůní a já jsem si nebyla schopná žádnou vybrat. Tak u téhle jsem si nebyla úplně právě jistá, tak jsem si koupila tuhle maličkatou, která, pokud si dobře vzpomínám, hoří 8 hodin a je to samozřejmě cenově dostupné oproti těm velkým balením. A je to vůně Peppermint Pinwheels a uvidím, jak mi bude pasovat. Já tam právě poměrně silně cítím ten peppermint, tak jsem si nebyla úplně jistá, jestli by mi to vyhovovalo v té velké svíčce. Takže to mi bude pěkně tady vonět. No a mám tu také Look Fantastic Beauty Box, mám tu sešitek, já už jsem si to tak předběžně rozbalila, teď se ještě na ty jednotlivé produkty podívám, přečtu si přesně hlavně tady tyhle ty tubičky a lahvičky, podívám se přesně, co mi o nich píšou, najdu si nějaké informace a pěkně si to popíšu, abych věděla, co a jak, protože upřímně řečeno, já se v tom často jako docela špatně orientuju a těch výrobků a různých typů výrobků je už takové množství na trhu, že často docela tápu, takže, ale vy to víte, co mě sledujete, že já si to často popisuju. Takže já jdu na to, no a svíčka mi k tomu bude krásně vonět. Vaření dýňového risotta je v procesu, já teda neuvěřitelně slzím při krájení téhle šalotky, mám už nachystanou dýni, tamhle je rýže, mladá cibulka, tamhle mám neumyté nádobí, no a já jdu pokračovat v práci. Jo, a aby mi to šlo dobře od ruky, tak jsem si pustila Franka Sinatru. Risotto v procesu. Už tady mám jenom sůl, pepř, parmezán a nádobí jsem taky umyla. Máme takový líný podvečer, já se dívám na seriál a upřímně řečeno, tak po chvilkách u něho usínám. No a protože už je opravdu venku tma, tak jsem si říkala, že udělám pro nás kakao. Ono se to hodí, když je takový chlad, je to příjemný. Tak, možná ještě trošku. Myslím si, že 5 lžiček by mohlo stačit. Uvidím teda, já to pak ochutnám, jestli to nebude moc hořké. Mlíko už ochřívám. Tak, a teď ještě uvařím kakao. No a ještě si malinka to ušlehám šlehačku, jenom tak jako lehceji napěním a máme hotovo. No už mě teda bolí ruka, příště si na to vezmu radši šlehač. Jo, jsem to ještě našlehat trochu víc, no. Moc to teda není, jejda.
Ale přece je nám tam vznikla nějaká bílá vrstva. Tak a ještě na to nahážu takhle maršmalouny. A máme kakajíčko na zahřátí. Dnes je neděle a my se chystáme asi po obědě do města na ochutnávku vín, protože v pátek bylo svatého Martina. Tadyhle budu péct chleba, už mám puštěnou troubu. A nachystala jsem na oběd batáty, mám tady pórek. A nasypala jsem tam nějakou směs koření, sůl, olej, promíchám to, protože teď nejdřív budu péct chleba a potom hned tam šupnu ty batáty, takže si to předchystám, ať už to potom jde jenom jeden plech za druhým. Tak, chleba by byl. A teď ještě tu zeleninu. Tak a pro dnešek je vaření u konce. Já jsem ještě nakonec posypala tu zeleninu sýrem feta. Ten já mám moc ráda, když se zapeče. No a my se jdeme teďka najíst. Chystáme se teď zrovna do zoologické. Vybrali jsme si opravdu fantastický den, protože venku je zataženo, zima děsná, začalo strašně pršet, ale měli jsme to naplánované už dříve, takže vyrážíme. Snad tam budou nějaký zvířata, snad se všechny neschovají. Takže já se ani nebudu líčit, nemá to vůbec žádný smysl, protože prostě do toho deště to nemá cenu, budu mít kapuci a pokud vidíte nějaké větší skvrny na mém obličeji, tak jsem byla na dermatologii a byla jsem tam na odstraňování různých znamínek, ucpaných porů, skvrn a všeho možného. Takže teď se to vlastně celé hojí a přestože je venku tak, jak je, tak jsem si musela dát SPF-ko. No a mám nachystanou tadyhle pláštěnku, vezmu si mikinu s kapucí. No a potom si ještě vezmu tuhle stařičkou, mám ji 8-9 let, ale pořád dobře slouží, nepromokavou sovčelovou bundu.